Andrej Babiš se z pohledu okolí zdá, že má šťastnou ruku, na co sáhne. Z mého pohledu měl určitě šťastnou ruku při výběru své manželky. Na první pohled je to krásná, charismatická a velmi atraktivní žena. Ale jaká je Monika Babišová na druhý pohled? To bychom vám rádi přiblížili v naší poněkud netradiční talk show. Dobrý den, Moniko. Dobrý den. Já musím ještě na nás něco prozradit, a to, že jsme obě narozené ve znamení blíženců a už z toho vyplývá, že blíženci mají rádi komunikaci. Nicméně, aby se dostal jeden blíženec ke slovu toho druhého, tak je nutné, přímo nezbytné, aby si navzájem skákali do řeči. Takže já tě k tomu vyzývám a zároveň se tě už dopředu omlouvám. Hned ti položím otázku, která zajímá jistě každého z diváků. Je to obligátní otázka, ale nemůžu než ti nepoložit. Jaké je to být manželkou Andreje Babiše? Není to nic jednoduchého. To si umím představit. Jeho životní tempo je tak rychlé, že mi trvalo řadu let se s tím zžít. Mm-hmm. Nicméně stále za ním pokulhávám, ale stíhám. Ale stíháš, a to já tomu věřím a myslím si, že je to velmi náročné pro tebe jako pro manželku, ale musíme říct divákům, že také máte spolu dvě děti, jak vím, Frederika a Vivien. Ano, ano, Vivien je 13 let, Frederikovi 9 let. A kdo vlastně více vychovává? Předpokládám, že ty. Máte chůvu? Chůvu nemáme, děti jsou už velký a vychovávám já samozřejmě, protože Andrej se věnuje práci a v současné době teda i jeho jiným aktivitám. Ano. A já jsem ten, kdo teda děti vypravuje do školy, kdo jim vaří, kdo nakupuje, stará se o domácnost a u toho teda ještě trošku pracuju. Hele, řekni nám, kdo je vlastně přísnější z rodičů, tatínek nebo maminka? Přísnější jsem já, určitě. Mm-hmm. Andrej je hodnej, rád by děti rozmazloval. Trošku kompenzuje ten nedostatek času. Přesně asi. Tak, myslím si, že má trošku špatný svědomí, takže se snažím to vynahradit. A nicméně on už jedny děti vychoval, takže bych řekla, že teďka se tak trošku ulejvá. Mm-hmm. Ale tak daří se, no, snad. Já si myslím, že si diváci představují, že vaše děti mají na co se vzpomenou. Je to pravda? No, tak to určitě není pravda. Byli by rádi, kdyby to tak bylo. To asi každé dítě. Přesně ale tak. Já si myslím, že jak je těžké asi najít tu hranici, že jo, v té výchově, jako aby děti měly opravdu na co si vzpomenou. Každý rodič jim to chce dopřát a je strašně nebo velmi dobře, pokud se ta hranice najde. Ale u vás teda děti asi... Je těžký určitě najít tu hranici tak, abych byla spokojená já i děti. Abych věděla, že teda vychovávám děti podle svého nejlepšího svědomí. Mm-hmm. A zase, aby ty děti netrpěly tím, že teda já jsem ta nejpřísnější matka. Takže najít takovej ten balanc je hodně těžký, tudíž neustále s tím bojujeme doma, jak u Frederika, který teda po kamarádech, když chodí a vidí, kde co mají, tak potom žádoní a chtěl by taky. Tak zase u Vivien, který je 13 let a spousta jejich kamarádek už chodí do města, chodí sami do kina a tak. A Vivien by chtěla určitě taky, ale zatím jí to nechci dovolit. No. No, to chápu a vlastně, jak říkala moje maminka, nikomu nic nezávět, nikdo nemá všechno, tak u vás určitě ta negativní stránka je asi ten nedostatek toho času, viď? Určitě je to času. Trpí tím děti nějak, nebo... Tak já nevím, jestli tím trpí, určitě jim táta občas chybí. Ano, když by mu rádi něco ukázali, předvedli se, když mají něco nového, hezkého. Ale jinak oni zase s tatínkem se vidí, to ne, že by se vůbec neviděli. A jak dlouho vlastně spolu jste, nebo nám můžeš prozradit, jak jste se poznali? Budeme spolu 20 let příští rok, budeme mít takový velký výročí. A poznali jsme se spolu v práci. Já jsem nastoupila po škole jako sekretářka obchodního ředitele v Lovochemii. Andrej pracoval pro Petrimex z Bratislava, jezdil k nám jako obchodní ředitel na obchodní schůzky a vlastně tam jsme se poznali. My jsme se potkali v roce 92
ale začali jsme spolu chodit v roce 94, protože v roce 93 zakládal Agrofert. Mm-hmm. A dodnes mi teda jako se k tomu vrací, že, teda, že bychom začali spolu dřív, ale bohužel neměl čas. Takže to už ho provázelo od začátku. Bohužel neměl čas, musel zakládat firmu a věnoval tomu veškerou energii. Že vy se znáte vlastně energii. V podstatě mnohem dřív, než byl Agrofert. A ano, ano, ano. Ty vlastně ho doprovázíš právě celou jeho kariéru, takže než se stal miliardářem, tak ty už jsi byla jeho manželka. O, manželka jsem nebyla. Ne, jo, vlastně přítelkyně. Manželka jsem nebyla, ano, ale byla jsem přítelkyně, ano. Určitě. Já jsem znala vlastně všechny lidi, se kterými on založil Agrofert. Myslím, že to byly tenkrát 4 lidé. Mm-hmm. A takhle spolu sídlili na Václavském náměstí. Než takže takhle stal ten gigant. Ano, bylo to SROčko. Ale Moniko, uměla jsi si někdy to představit, že vlastně, já, když určitě jste to zakládali, ne. Že já se jsem to nezakládala. Ne, ale když vlastně to Andrej zakládal, že se to dostane do takovýchto gigantických rozměrů, uměla jsi vůbec představit, že Andrej bude jednou miliardář? No, já jsem si to neuměla představit, protože jsem na to ani nikdy nemyslela, ani mě to nenapadlo. A popravdě řečeno, mě to teda ani moc nezajímalo. Já nevím, jestli je vhodný to říkat, ale... Ne, no tak, že jo, tak je důležitý, že se s Andreje vybrala jako Andreje Babiše, mě zajímal, ale ne finančního on jako člověk, magnáta. No, magnát určitě finanční nebyl, ale samozřejmě mám ráda chytré muže, což on opravdu je. Moniko, řekni nám, jaký je Andrej Babiš vlastně z pohledu manželky? Je to nejpracovitější, nejsvědomičtější, je to nejurputnější člověk, jaký ho znám. Myslím si, že když si něco umane, tak vždycky toho dosáhne. Jde za svým cílem a nedá pokoj, dokud toho nedosáhne. Je to lidumil, má velké srdce, pomáhá, myslím si, že každému, komu může pomoci. Samozřejmě nikdy se nedá pomoct úplně všem. No, no je to ale asi dost těžké, že to, se je na to něj každý teď obrací. Ne? Přesně tak, je to těžký, nicméně pomáhá. Vždycky jsme pomáhali. Mm-hmm. Já jsem nedávno založila charita nadace Agrofertu. Dřív, předtím, než se založila tato nadace, tak jsme posílali peníze z osobního účtu. Já jsem vždycky to vybavovala, takže přesně vím, komu se pomáhalo, jakým způsobem. V dnešní době máme takový, nadace Agrofertu má takové jakože 4 stěžejní body, kterým pomáhá. Je to podpora mládeže, dětí a mládeže. Nějak část peněz jde na zdravotnictví, kupují se různé zařízení pro nemocnice. Také podporujeme seniory. Vím, Alzheimer. Ano, v Průhonicích. Máme Alzheimer centrum. Dále podporujeme nadaci Tání Kuchařový, která se stará o seniory, má nádherný program, strašně se mi to líbí. Já bych jsem ráda řekla za sebe, jako z pohledu manželky, že Andrej je velice pozorný. Nosí mi, čas od času mi přinese květinu i bezdůvodně, což... Je, wow. No. Tak to ti dokonce fakt závidím, tak krásný. Je to teda tak jednou, dvakrát do roka, ale stane se to. Jinak nikdy nezapomene na narozeniny, na svátek nebo narozeniny, to určitě ne. Když je čas, chodíme spolu do kina nebo jdeme na večeři. Máme oblíbenou restauraci v Praze Sasazu. Ryby. Ano, máme rádi ryby. Mají tam vynikající rolku z tuňáka a z lososa. Jinak u nás koukáme se samozřejmě na televizi nebo si pouštíme DVDčka, když chceme relaxovat. Oblíbené filmy jsou české filmy, české produkce. Máte nějaké oblíbené konkrétní? Že bychom si ho pouštěli pořád dokola, to se asi říct nedá. No. Tak my spíš tak jakože sledujeme novinky a radši si koukáme na nový a nový. Když já mám ráda pod nedávno nový film Líbáš jako Bůh. Což bylo... A potkáme vás i někdy v kině? Chodíte do kina? Určitě, potkáte. Chodíme, teda teď už chodíme trošku míně, ale jinak jsme chodili poměrně často. Občas jdeme do divadla
Ale chtěla jsem říct, že u nás se možná víc čte, než kouká na televizi. Já teda si čtu samozřejmě to, co zajímá mě, spíš jsou to odborné časopisy nebo odborné Jasně. knihy o interiérech, o designu. A Andrej teda má tuny pošty a zase jeho pracovních záležitostí, stejně tak jako novin, takže ani bohužel nemůžu říct, že bychom četli knihy moc, ale čteme knihy na dovolených. Ano, k tomu přejdeme. Náš pořad je apolitický, to bych chtěla zdůraznit. Nicméně náš rozhovor jsme připravovali dlouhodobě dopředu a vzhledem k tomu, že se aktuální politická situace vyvinula tak, že Andrej Babiš je zároveň jedním z hlavních aktérů voleb a volební kampaně, nemohu se nezmínit a nezeptat tě, co pro tebe znamená Andrej Babiš, politik, a jestli má tvoji podporu jako manželky. No, samozřejmě, že moji podporu má maximální, protože myslím si, že on to, co říká, tak myslí vážně. Ano. Že on je určitě člověk, který za kterého mluví hlavně činy. Mm-hmm. Politika je o mluvení, což teda všichni víme, a on mluví čím dál tím víc, ale vím, že nemluví na prázdno. Mm-hmm. Myslím si, že všichni můžeme vidět, co má všechno za sebou, co vybudoval, a jsem si jistá, že když něco slíbí, tak to dodrží, protože by sám nepřežil, aby to tak nebylo. Nicméně z jeho vstupu do politiky jsem nadšená nebyla, to je pravda. Ale zvykám si, zvykla jsem si a podporuji ho a budu ho podporovat určitě. To je důležité. Já myslím, že podpora rodiny je v tomto případě pro něj i nebo pro kohokoliv velmi významná, že? Jo, určitě. Myslím si, že když už se jednou na to dal, tak to musíme všichni akceptovat a vytvořit a děti, mu. Děti vlastně jsou hrdý na tatínka, ne? Vidí ho na billboardech. Přesně tak. Děti jsou na něj strašně hrdý, jsou na něj pyšný a asi jsou rádi, že je to tak, jak to je. Monika Babišová by si mohla užívat post manželky finančního magnáta a sedět doma. Nicméně my na ní prozradíme, že má velmi úspěšnou kariéru v oblasti interiérového designu. Já si myslím, že interiérový design vyžaduje nejen znalosti, spolehlivost, asi pracovitost a sledování modních trendů, ale hlavně, a to v neposlední řadě, i talent, Moniko. Je to interiérový design, nebo jak jsi k tomu přišla, čím jsi vlastně od malička chtěla být? Já jsem jako malá chtěla vždycky být kadeřnice. Aha, já učitelka, takže jsme mohli. No nicméně, matka mě nenechala, nutila mě jít studovat. A bavilo mě, ostříhala jsem kamarádku na škole v přírodě. Nebyla jsem jak to poblib... dopadlo? No, dopadlo to možná, já nevím, myslím si, že to by dopadlo dobře, ale maminka na mě byla od té doby naštvaná, neměla mě ráda její. A moji rodinu, maminku a babičku, těm jsem foukala vlasy za 10 korun vždycky, takhle jsem si vydělávala. Takže jsi si vydělávala už jako od malička. Malá, přesně tak. Nicméně nikdy jsem nepřemýšlela o tom, že by se mohla být, že by mě zajímal interiérový design, ale všechno se to tak jakože vyvinulo přirozeně, když jsme stavěli náš nový dům v Průhonicích. Kde v současné době žijeme. Stavila jsem ho s jedním, si myslím, že z našich nejlepších českých architektů. A dům se celkem povedl, líbil se spoustě lidí, takže jsme potom pokračovali dál a rekonstruovali spolu byty. A vlastně architekt mi řekl, že se mu líbí můj styl a že bych se tím klidně mohla živit. Což asi netušil, že vezmu doslova, a budu pokračovat dál. Ale stalo se tak a můj první projekt vlastně... To bych vlastně chtěla upozornit diváky, že to za námi asi v projekci běží od začátku tvé první úspěchy a tvé první projekty. Jaký byl teda tvůj první projekt, na který se diváci mohou dívat za námi? Můj první velký projekt byla farma Čapí hnízdo. U Benešova je to vesnické sídlo, vlastně vybudované v takovém francouzském provencálském stylu.
Takže to musí být krásné. Nakonec říkám, diváci mají možnost to za náma vidět. A já z vlastní zkušenosti, protože bydlím také v Průhonicích, vím, že se ti velmi povedla Sokolovna. Ano, Sokolovna byla můj druhý projekt, ke kterému jsem se dostala. A vlastně Sokolovnu jsme si postavili tak trošku proto, abychom to neměli daleko, když vozíme děti. Hodně cvičení. Vlastně jste udělali pro děti, protože já musím říct, že ty kroužky a to, co všechno je tam vlastně v Sokolovně. Přesně tak, Sokolovna je zaměřená na rodiny, což je vidět na fotkách. Je to vyžití pro celou rodinu, je tam jak restaurace, tak sportovní zařízení, jsou tam kroužky, je to kulturně vzdělávací centrum, zároveň zkrášlovací. Vlastně si tam můžeme dojít na kosmetiku, pedikuru, manikuru. Jsme jediný, je tam i La Prairie centrum, myslím si, že je to jediný privátní centrum takhle v České republice. Takže já si myslím, že v tomto směru jste udělali pro nás občany Průhonic, aspoň já to vidím za sebe jako klienta opravdu hodně, protože vlastně je tam celé fitness centrum, je tam právě, jak se říkala, spa, vlastně je tam, jsou tam pára, já vím, že tam velmi ráda chodím do páry. Takže Sokolovna se interiérově velmi povedla. A pak následovalo? A následovalo Centrum pohybové medicíny. Aby jsme teda ukázali, že máš za sebou opravdu už velký kus práce. No. Snad jo, je to Centrum pohybové medicíny, je to klinika docenta Koláře na Chodově. Tam bych chtěla upozornit na úžasnou recepci, protože recepce se tím mimořádně z mého pohledu tedy povedla. Jo, já musím teda říct, že samozřejmě se vždycky inspiruju někde, takže tady u té recepce jsem se konkrétně inspirovala ve Švýcarsku. Ne, že by tam měli úplně stejnou, ale něco podobného jsem viděla v Bance. Takže já tím, že hodně cestuju, musím říct, že sbírám. Tam hledáš inspirace. Sbírám přesně tak inspirace a snažím se vstřebávat všechno, co vidím. A daří se ti to? No, tak já doufám, že jo. No. Centrum páteře nebo klinika docenta Koláře je poslední velký projekt v České republice a je to moderní styl. Je to trošinku možná minimalistický, ale je to takový ten trošku zateplený, takže si doufám, že se tam pacienti, protože nerada chodím tam k doktorovi, já vím, že pacienti se potřebují cítit dobře. Ale není to jenom klinika, je tam i restaurace, tenisový klub a vlastně nahoře máme velký zasedačky, takže kongresový centrum. Ono je to vlastně blízko Agrofertu, že jo? Ano, je to blízko Agrofertu. Já vždycky říkám, úspěch se v Čechách nepromíjí, ale z vlastní zkušenosti vím, že mnohem těžší je získat úspěch a respekt v zahraničí. Moniko, vám se to povedlo, a to konkrétně v restauraci Paloma, otevřením nové restaurace Paloma ve Francii, v Mougins, na Côte d'Azur, což je ohromný úspěch. Pověz nám o tom. No, otevřeli jsme restauraci. Byla jsem oslovena vlastně naším známým architektem, ale není to náš rodinný přítel, je to jenom architekt, se kterým jsme se náhodou potkali přes jednoho známého. Oslovil mě, jestli bych s ním nechtěla spolupracovat. Tak to byla velká výzva, ne? Challenge. Byla určitě, ale on moc dobře věděl, jelikož první naše práce byly rodinné vily. Byly to prázdninové rezidence. A které už zahraničí? Jsme spolu udělali právě v Mougins na Côte d'Azur předtím, než vznikla restaurace Paloma, takže přesně věděl, jak já pracuju. Takže to je neuvěřitelný vlastně úspěch, když viděl tvoji práci a oslovil tě při tak velkém projektu. Já jsem byla poctěná, že mi vlastně dal tu důvěru, protože nevěděl vůbec, co z toho vzejde. Naštěstí mě nedirigoval, dal mi naprosto volný pole působnosti, jenom mi řekl, že teda restaurace musí být nejlepší na pobřeží. Což pro mě byla veliká výzva, zároveň jsem se strašně bála. Strašně jsem se bála, myslím si, že ve Francii uspět je opravdu
opravdu těžké vzhledem k tomu, že Francouzi si myslím, že hned mají... Hned tak někoho neuznávají. No a mají celkem dobrý vkus a vyžívají se v designu, v módě, ve všem. Takže jsem se hrozně bála, ale spolupracovala jsem se svými stálými dodavateli, které mám tady v České republice, na což jsem strašně hrdá vlastně, protože všechno, co je v restauraci, v interiéru, tak jsem si vymyslela, nechala jsem vyrobit u českých firm a tím pádem se tam můžeme prezentovat my jako Česká republika. My jako Česká republika, ano. A musím říct, že na to je teda i velká odezva. Volají mi lidé, kteří navštívili restauraci nejenom při openingu, ale i normálně, kteří tam byli na jídle a volají mi s tím, že se jim líbí interiér a měli by zájem se mnou spolupracovat. Další spolupráce, takže ty máš vlastně díky tomu strašně moc dalších nabídek. No, strašně moc jich není, ale pár jich je. Přeci jenom jedná se o nějaký rodinný dům, byt v Monaku, část vinotéka se strašně líbila, jedný paní z Finska, takže je to tak jako, že po světě. Až tak, ano, jako, no. Já se můžu podělit tady, jestli dovolíš, o zážitek, protože jsem měla tu příležitost a tu čest být pozvaná na váš opening a do právě restaurace Paloma a musím říct na rovinu, že jsem byla velmi pyšná na vás a že Francouzi, jak už jsem zmiňovala hned, tak někoho nechválí. Tak hned po mém příjezdu vím, že od taxikáře po ostatní obyvatele Můžán všichni mě říkali, že je to něco mimořádného, ještě než jsem do restaurace vešla. Ale co mě velmi překvapilo, Andrej plynně mluvil francouzsky. Andrej mluví dobře, je to jeho první jazyk, ano. Takže to bylo první a musím říct, že i ty samozřejmě, i ty a manžel Andrej jste sklidili zasloužený aplaus od všech, kteří byli na tom openingu. Já jsem byla moc ráda, protože jsem se bála, jak nás vůbec obyvatele můžeme přijmout. A byla jsem... Musíme říct, že vlastně je to docela město vedle Cannes, že je to docela takové město mody, designu právě, takže to není jednoduché tam vlastně prorazit a být tam opravdu nejlepší. No, být tam nejlepší, já nevím, jestli jsme tam nejlepší, ale tak restaurace vypadá to snad, že jo, musím si pochlubit, že už jsme dostali Michelina. Je, tak to blahopřeju, tak to skutečně asi. Restaurace opravdu, já jsem strašně za to ráda. Vlastně byla otevřena na začátku června a během 3 neděl se dostala mezi nejlepších 6 restaurací na Azurovém pobřeží. Tak vidíš, tak už to je úspěch tedy. A 38. Přišel, dopis přišel potom, ale 38. Byl tam nějaký revizor od Michelina a byli inkognito, ochutnávali jídlo a vlastně potom byli tam opakovaně, potom ještě asi jednou nebo dvakrát. A potom přišel mail, že teda, jak se jim tam strašně líbilo, chutnalo hlavně samozřejmě to o jídle. A že teda hvězdu dostaneme, takže od příštího roku už ji budeme mít. Tak ještě jednou gratulace. Děkuji. A Moniko, jaké jsou tvé další projekty a plány ohledně toho? Já myslím tím restaurace, ale ohledně tvé profese. Máme spoustu plánů, nejenom já, ale vlastně i šéf kuchař. On by rád vybudoval síť restaurace Paloma. V současné době budeme otvírat restauraci v Miami. Nebo v nejbližší době, ne v současné době, v nejbližší době budeme otvírat restauraci tam a další v restauraci Paloma si vznikne v Průhonicích. Fakt? Dále máme připravený velký projekt, je to hotel, který by se jmenoval Pablo, vzhledem k tomu, že teda Můžán je vesnicí, kde rádi, Pablo Picasso zemřel a strávil nějak... diváci ví, že to je vlastně vesnice, která žije vlastně z tak slavného měna, jako je Pablo Picasso. No, Pablo Picasso totiž strávil několik let svého života tam, v této malebné vesničce. Je to vesnice plná, je tam spousta parků. Mimochodem krásná, můžu všechny diváky pozvat.
teda, je... aby se vypodívat, když pojedou do Francie, tak to stojí určitě za to. Je to kulinářská oblast, mm-hmm. takže minimálně se tam dobře najedí diváci. A je, to, je tam spousta parků a krásná příroda. Asi mm-hmm. proto si to vybral, si myslím. Ale nejenom on, má tam například prázdninovou rezidenci, tam má Mel Gibson nebo Sylvester Stallone. Mm-hmm. Nějakou dobu tam žila Catherine Deneuve. Christian to vlastně Dior, místo tam vymýšlel hvězd. Kolekce. Lidé znají Cannes, že jo? Saint-Tropez, Mužan asi není tak známý. Já jsem se dočetla, že Mužan bylo mnohem známější dřív právě v době právě Pabla Picassa a těchto umělců, ale vy vlastně tomu vracíte tu, navracíte tu dávnou slávu už jenom tím, že ne, skutečně já si myslím, že ten úspěch je mimořádný a je dobrý, aby diváci věděli teda o tom, že... Ona je to vlastně vesnička nad Cannes, je to jakoby... je to nejvyšší, nejvyšší výčnělek Cannes a je to vzdáleno asi 6 kilometrů od moře, což znamená nějakých 15 minut a jsi na pláži. Je to velice příjemný. Takže z dalších projektů připravuji rekonstrukci hotelu Magnolie v Průhonicích. Aha, moc se na to těším a je to výzva trošku zase se ukázat tady v Čechách. A bude to zase hotel Moni, nebo co to bude? Bude to hotel, ano, bude to hotel s restaurací a cukrárnou. Aha, tak to je super, že budeme mít dobrou cukrárnu a bude ta restaurace, teda to bude ta restaurace zmiňovaná Paloma? Ano, ano, tady by byla restaurace Paloma, nevím, budeme se možná snažit taky dostat Michelinskou hvězdu, pokud to bude, mělo by to tak být, že to bude mít, že to bude dozorovat šéf kuchař Nikola. A můžu se zeptat na časový horizont, asi kdy to tak bude hotový? Mělo by to být hotové v roce 2015. Tak to se máme na to těšit. No, s tím, že další projekt mám ve Francii, rodinnou vilu, kterou dokončuji teďka, přelom leden, únor a nějaký drobnosti, jako jsou administrativní budovy tady v Čechách. Tak to máš teda docela hodně práce. A rodinná vila, no celkem jo. Je to trošinku takový pro mě stresující, protože já se snažím být, já jsem taková perfekcionalistka, když něco dělám, tak by to mělo být nejlepší. A skloubit právě rodinu a práci je někdy poměrně těžký. No. Takže... To bohužel vím z vlastní zkušenosti, ale to je právě proto, asi, že jsi taková, tak jsou potom ty výsledky oceňovány i ostatními a proto ti přibývají ty zakázky. No, já jsem strašně ráda, že Paloma se líbí, protože architekt mi řekl, že jsem velký detailista. Zbytečný detailista, ale já si myslím, že právě ty detaily jsou důležitý a že to potom jakoby ve výsledku... Kolikrát detaily pak dělají vlastně tak, velké věci. Přesně tak, no. Ale to je tak i v životě. Nelze si nevšimnout, že Monika je nejen úspěšná, ale i krásná žena. Já myslím, že to můžu tady prozradit, že když jsem seznamovala tebe a tatínka, tak můj tatínek byl tebou naprosto okouzlen. A já to říkám úmyslně, protože můj tatínek je velký kritik. Tomu se hned tak něco nelíbí a někdo už vůbec ne. No, tak to je. Takže jsem si při té příležitosti vlastně uvědomila to, že máš opravdu charisma člověka, který má nejen určité postavení, které dosáhl, ale i skromnost. Myslím, že skromnost je jedna z tvých velkých předností. Ale já tě znám vždycky tak usměvavou a vždycky upravenou. A abych teda přidala, tak z vlastní zkušenosti musím říct, že Monika je nesmírně empatická, lidsky empatická vůči svým přátelům. Ale věc, která je vlastně na první pohled vidět, a to se mně na tobě velmi líbí, že právě jak se věnuješ tomu interiéru a designu, tak se věnuješ i svému vzhledu. A sleduješ módní trendy. Moniko, můžu se tě zeptat, máš nějaké vzory, ikony, co tě inspiruje vlastně v módě? Já určitě sleduju módu, tak jako každá žena. Baví mě to, ráda si parádím, i když ne vždycky na to mám náladu, ale ráda nakupuju. Mám už velkou dceru, takže často chodíme na nákupy i spolu. A moje vzory, nebo kde já se inspiruji, koukám se na počítač, na internet,
sleduji blogérku Olivii Palermo, nebo stylistku Rachel Zoe, a v současné době se mi líbí kolekce Victoria Beckham. Takže to jsou takové moje oblíbenkyně, které jsou vždycky tam dobře. Tam hledáš inspiraci. Ano, přesně tak. Tam hledám inspiraci. Já myslím, že vkus není otázka peněz a že je vždycky důležité si vybírat módu podle toho, co tě inspirují právě ty vzory, ale hlavně řekni nám, kde nakupuješ nebo... Takhle, máš pravdu, určitě být dobře oblečená neznamená, že člověk musí být oblečen v drahým značkovým oblečení od hlavy až po paty. A když už tak člověk je, tak to neznamená, že to musí být úplně krásný. Přesně. Takže no. Já osobně si vybírám podle toho, co se mi líbí, ne jaká je to značka. Tak to máš stejné, to já no, ráda kombinuji nekombinovatelný, nakupuji jak v levném nebo v levnějších obchodech, tak samozřejmě občas zahřeším. Můžeš nám prozradit nějakou značku, kterou máš ráda z těch levnějších? Mám ráda Zaru nebo H&M. Jo, to je fajn, že vlastně ty jsou takový ty trendy. Jsou dobu, trendy, ano, drží mody. Trendy, ano, drží trendy vlastně z designéry. Myslím si, že asi i kopírujou, ale je to nositelný, je to si myslím kvalitní a minimálně jednu sezónu to vydrží. Ale můžu se tě zeptat, na čem naopak nešetříš, co bys opravdu si nekoupila třeba levný? Tak určitě by jsem si nekoupila levnou kabelku, musím říct, že teda už i ty boty asi by jsem si koupila pěkný, taky se dají sehnat pěkný v boty. V outletech, že jo, levný. Ano, nebo levný. A ono slevách. Zase není pravidlem, že drahé boty jsou kvalitní. Přesně tak. Ne ale vždycky, to asi já kabelky. Mám ráda vysoké podpatky, takže ne všechny drahé boty jsou i nositelné a dobře se v nich nosí, no. Chodí. Takže určitě bych nešetřila na kabelce. Tam tu mám ráda kvalitní z dobrýho materiálu a musí mít nějaký nápad. To určitě, tak to tě chválím a máš nějakou oblíbenou značku. Kabelka se navíc, já můžu říct, nakupuje nejlíp, že? Protože tam nemusíš nic zkoušet. Je to pravda. Je to jedno, kolik v té chvíli vážíš. Tam už akorát si myslím, hrajou velkou roli peníze. Ano, tam ano, vlastně neriskuješ, že ti bude utlačit jako boty, nebo přesně že zrovna, takže to je ideální koupě. Já mám v současné době oblíbený kabelky od Fendi. Tak to je taky oblíbená značka. Ano, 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 bohužel teda. Nejsou zrovna nejlevnější. A tak u těch kabelek je to o tom asi, že jich nemusí mít člověk zase tolik, protože když se vhodně zkombinujou s oblečením. Přesně. A já jsem si říkala, že vlastně to je věc, kterou může zdědit i moje dcera. No. Je to, jak ty říkáš, do toho člověk je jedno, jestli je hubenej, nebo široký, malej nebo velký, je to nezáleží na tom, a čím starší kabelka, tak možná tím je to stoupá na ceně, je to unikátní. Tak jsme slyšeli, co se Monice líbí v módě. Ale vzhledem k tomu, že náš pořad je nejen o cestování, ale i o cestování, ráda bych se Moniky zeptala na to, jak cestuje rodina, jestli cestuje do nějakých zajímavých destinací, a položila bych ti hlavně svoji obligátní otázku. Platí pro tebe všude dobře, doma nejlíp? Určitě to pro mě platí. Já jsem hodně cestovala už jako velice mladá. Dalo by se říct, že od mých 20 let. Moje první cesta, samostatná cesta byla do Austrálie, což si myslím, takhle daleko ano, rovnou, ano, jo. Ano, je to hodně daleko, bylo to hodně náročné a málem jsem nevystoupila z letadla, protože jsem probrečela celou cestu tam. Jakože se ti stejskalo už dopředu? No, ano, jela jsem na půlroční pobyt v Austrálii na jazykový kurz. Ale nakonec to všechno dobře dopadlo. Vystoupila jsem z letadla a pobyt byl úžasný, nechtělo se mi domů. Nicméně, jak říkám, cestovala jsem vždycky ráda, ale od té doby, co se mi narodili děti, se bojím létat, takže svoje cesty se snažím omezit na minimum. Musím
A moje profese vyžaduje cestování, musím to jsem se právě chtěla zeptat, vlastně ty musíš pracovně cestovat. Musím pracovně cestovat, jak teda na projekty, tak i za svými dodavateli, protože mám v Bruselu jednoho z nejvýznamnějších dodavatelů a musím tam jezdit a lítat na jednání. Ale cestujeme jako rodina, lítáme na dovolený, lítáme dvakrát ročně. A asi kam létáte? K moři předpokládám, ne? Asi. Určitě létáme k moři, ale o Velikonocích létáme za teplem, protože se nemůžeme dočkat konce zimy. Mm-hmm. Naposledy jsme byli na Mauriciu, takže bylo trošku exotický dovolený. Určitě bylo to nádherný, ale my jsme všichni takový trošinku obáváme se vždycky všech možných katastrof, takže nejradši jsme asi doma. Já vy cestujete už s představou, že se vám tam něco špatného stane. Ano. No, podle posledních, že jo, zpráv vždycky nějaké katastrofy, hlavně přírodní, nemyslím tím katastrofy osobní. Ale Moniko, jste spíš taková rodina, která hledá adrenalinovou dovolenou, tím nemyslím ty katastrofy, ale že potřebujete mít vždycky nějakou zábavu k tomu, nebo vyloženě vyhledáváte odpočinek, že se lehnete k moři a odpočíváte? Určitě máme rádi relaxační dovolený, ale v zimě jezdíme na hory. Sportujeme, lyžujeme celá rodina lyžujete. A máme to rádi. V létě jezdíme na moře, ale nemáme rádi, že bychom zůstali na jednom místě, ale žili týden na pláži, to zase ne. Máme radši takový trošku akční, ale zase nesmí být, tak jako všeho s mírou. Nesmí to být. Chci se ještě zeptat, máš nějaký cestovatelský sen, který by si chtěla splnit, nebo ty už jsi si všechny splnila? Můj cestovatelský sen určitě mám. Já, ačkoliv jsem teda navštívila spoustu míst, ráda bych se podívala do Japonska. Tam jsem nikdy nebyla. Stejně tak jako... Co tě tam láká jako konkrétně v Japonsku? Tak je to úplně jiná kultura, jiná rasa, styl života, všechno. Je to Dálný východ. Vždycky jsme cestovali spíš na západ nebo na exotické ostrovy, takže velice mě láká Japonsko. A dál bych se ráda podívala do Jihoafrické republiky a nebo naopak na Aljašku. Tak to je stále takový odlišný. Ano, každý jinde. A to jsou tři místa, které mě opravdu lákají, a potom Moskva. Strašně bych se chtěla podívat do Moskvy. Neptej se mě proč. Nevím. Takže se nebudu ptát, ale jednu věc se tě zeptám ještě. Je nějaké místo, které máš ráda, že se tam ráda vracíš třeba? Mimo Můžán, teda to už jsme zmiňovali, a já vím, že ty mě určitě řekneš Můžán, a já se nedivím, po mé jediné první a doufám, že ne poslední návštěvě Můžán, ti naprosto věřím, ale je ještě nějaké místo, kam se ráda vracíš, kde se ti hodně líbilo? Kde se mi hodně líbilo, tak mě se líbilo asi všude. Počkej, všude, to ti nevěřím. Všude fakt se ti líbilo, kde jsi byl? No, já totiž nejsem ten typ, který jede na dovolenou opravdu, že by byl na jednom místě, takže takže když by se ti náhodou chvíli někde nelíbilo, tak hned změníte prostředí a tam už ne, se ti líbí. To takhle bohužel to nefunguje, ale já nemám ráda dovolený, já třeba mě neláká vůbec Bora Bora. Jako můj muž by strašně rád letěl na Bora Bora a slibuje mi, že jednou se tam podíváme, po čemž já vůbec netoužím. Vidíš, že náš minulý pořad byl právě o Bora Bora, můžu ti říct, že to vypadá krásně. Já tomu věřím. Jeď tam s manželem, Byla jsem na Maledivech, na Seychelech, v Karibiku, na nějakých ostrovech. Ale není to tvůj šálek kávy. Ale já mám ráda život, já mám ráda akci. Tak to je pravda. Dovedu si představit, že je to tam krásný, ráda se na to podívám v televizi, ale přijde mi to trošku nuda. No. Já bych tam vydržela 2-3 dny a potom bych letěla zase dál, ale bohužel tím, že je to takhle vzdálený, tak se to nedá. Ne, tak tam se to opravdu nevyplatí na ty 2-3 dny. Takže... Jak jsi zmínila sama, nerada lítáš, bojíš se, na tyhle ty vzdálenosti asi je to potom velká oběť. Asi proto, asi proto i mě to tam vůbec netáhne, že vím, že teda to je snad nejvzdálenější místo na Země kouli. Takže letí se tam snad 2 dny. Určitě. Od nás určitě,
Takže to je tak asi všechno z těch mých cestovatelských snů do teďka. Ale chtěla jsem zmínit, že když jsem třeba byla v Austrálii, kde jsem byla delší dobu, nebo v Los Angeles jsem žila nějakou dobu, tak vždycky se mi zasklo po českým chlebu. Miluju český chleba. Tmavej, takovej ten náš typický bochník. Ano, typický, bochník, šumavá, jo. Nebo kmínový, takže to miluju. A samozřejmě stejskal jsem i po rodině, po známých, takže proto se mě tady teda těším. Nenapadá nic jiného, když si vzpomenu tvůj manžel chleba pekárny. Jo, ne, kvůli tomu to neříkám, to on ještě ani neměl pekárny. Já chápu, ale jen úplně ta asociace, samozřejmě ten chleba, vidíš to, jak se myšlenka se přenáší v realitu. No, je to tak, no. Takže tobě chybí český chléb. Vždycky mě všude chyběl český chléb a myslím si, že nic se mu nevyrovná. Ani francouzská bageta, nic. Nikde nemají takový dobrý chléb, jako máme my v Čechách. Mým dnešním hostem byla Monika Babišová. Moniko, já velmi děkuji za milou společnost. Já děkuji za pozvání. A s vámi diváci se uvidím příště u další talk show. Mým hostem bude Jana Štefánková a budeme si vyprávět nejen o Seychelech. Děkuji a naschledanou.